Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 36, 79, 53, 46, 44, 26, 45, 43, 24, 80, 25, 31, 4, 13, 14, 6, 23, 9, 19 a číslo 55. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 1, 4, 5, 8 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.